To je pravda, no. Jako už ten gol mohl být daleko dřív, protože šance na to byly, řekl bych, i dost ložené. Trápilo mě to, myslel jsem na to, ale teď to vyšlo, myslím si, že v pravý čas v tom, že jsme zvítězili, takže ty góly se hodí i týmu, i mě, takže jsem za ně moc rád. Tak jako myslím si, že to byl jako kvalitní roh a i zakončení, jakože to se povedlo prostě a při tom druhém bych trošku i štěstíčko, protože to tam skočilo na drnu a trefilo mi to do kolena. Ale prostě se to obrátilo dobré, protože vlastně tam soupeř ve 45. minutě kopal pokutový kop a to taky skvěle chytl a já si myslím, že to bylo hrozně důležité, takže Matěj nás zase už po několikáté podržel a je prostě teďka podává výborné výkony. Já si až nemyslím, že by byl až tolik takový specialista, ale prostě teďka se tomu věnují s trenérem golmanů a jako myslím si, že i toto třeba rozhodlo, že možná byli připraveni na toho střelce a vyčetli ho dobře, takže prostě Matěj předvádí výborné výkony. Jako některýma výkonama se musím přiznat, ale spíš té první polovině jsem spokojený nebyl. Nedařilo se podle představ a pak už to bylo lepší, ale nebyly góly a třeba právě ten zápas skončil remízou, takže jsem byl vždycky zklamaný, že jsem mohl tomu týmu pomoct víc i třeba to tím gólem. Ale dneska třeba si myslím, že stopeři byli možná i v soubojově lepší než já, ale zase prostě byly dva góly. Potom v tom druhém, té druhé půli bylo podle mě rozhodující, že ten Káča se posunul trošku výš a myslím si, že ve dvou jsme tam zlobili víc, no, s Káčou, takže to bylo dobrý. On tam udělal spoustu práce, je to prostě fakt šikovný hráč a nedarmo teďka nám dal prostě 5 gólů, jo. Za mě je to příslib, velký příslib do budoucna. Jako mám ho moc rád, trenéra, takže v tomto ohledu je trošku, musím se přiznat, že prostě, kdybych si mohl vybrat, tak rozhodně ne mu, ale prostě přijela Karviná, my jsme je potřebovali porazit. A já si myslím, že trenér má dobré mužstvo pod sebou a my jsme to věděli dneska, že nás nečeká jednoduché utkání. A myslím si, že tam prostě zase se budu opakovat. Ve první poločase jsme trošku ztratili půdu pod nohama a byl tam jeden gól a měl mohl přijít ještě druhý a to by pak bylo těžké otáčet. Takže my jsme si v poločase řekli pár ostrých slov a do toho druhého poločasu jsme chtěli vstoupit aktivně, což se povedlo a pak ten gól a na konci to bylo trošku emotivní, ale prostě 3 body jsou pro nás nesmírně cenné a důležité. No tak jako v týdnu jsme prostě samozřejmě to řešili, protože nebyli jsme s tím výkonem ani výsledkem spokojení a chtěli jsme to odčinit, protože jsme naopak zase byli spokojeni z zápasu doma s Baníkem, takže jsme říkali, jak je možné za týden takhle změnit herní projev jakož opačným směrem. A teďka jsme na to chtěli navázat, aby ten se opakoval spíš Baník než Teplice. Ale i přesto si myslím, že dneska z naší strany to bylo o něco nervóznější, než třeba právě s Ostravou. A zase si myslím, že zase opačně jsme byli poctivější než v zápase s Teplicema a přineslo to, co jsme si přáli. No, porazili jsme soupeře pod náma. To je hlavní, jo, že vlastně prostě jsme je tam chtěli nechat, nebo nechtěli jsme je nechat, aby se nadechli. To se nám podařilo, ba naopak nám to dá zase po nějaké delší době jsme vyhráli, takže nám to zase pomohlo v tomto ohledu i na psychiku. Nicméně, nic to neznamená, pořád těch bodů máme, nemyslím si, že jich máme moc, takže je potřeba si určitě ten zápas vyhodnotit, ale čekají nás teďka ještě pohár ze Slaví a na poslední kolo podzimní Olomouci, které bude nesmírně těžké a my se nesmíme prostě uspokojit a z Olomouce mířit nebo prostě chtít bodovat. No tak ty terény jsou čím dál tím horší nebo těžší a musím říct, že Laďa Podmela, náš trávníkář dneska to hřiště měl připravené velice dobře, ale i tak je to těžké pro třeba starší a větší hráče, tak prostě ty nohy
jsou hned unavenější a třeba i to, já mám třeba problémy s tříslama, tak ty zápasy cítím. Takže teď se musíme dát rychle dohromady a zvládnout to. A jak říkáš, prostě potom, až bude po sezóně, tak dobře odpočinout, dobře potrénovat a zase se připravit. Je to takový koloběh. No, tak já si myslím, že možná i jako rozhodčí Machálek mohl pískat už dřív. On tam šel důrazně asi do třech předchozích soubojů ostře, takže tam to bylo na hraně už podle mě třikrát předtím a pak to vygradovalo, že. A myslím si, že neunesl tolik nervy na úzdě, bohužel ta druhá karta byla zasloužena. Je, jako já vlastně ho znám dlouho už, že proti němu hraje, on je nesmírně silný, strašně, jeden podle mě z nejsilnějších stoperů v lize, je i velmi rychlý, jo, já prostě, jako samozřejmě ho nevidím ho každý den, ale jako stoper se mi líbí, je dobrý. Tak Bart, pro něho to je vždycky speciální utkání, že jo, proti Zlínu, on tady vlastně myslím, že má i byt, jo, že tady prostě se nějakým způsobem zakotvil, takže proti nám se mu daří, je to nesmírně kvalitní hráč, já proti němu strašně nehraju, protože on je tak správně fotbalově vyčuraný, jako a opravdu je to kvalitní hráč a je mi trošku líto, že třeba tady není s náma, protože byl to i výborný kamarád, nebo je to i výborný kamarád, takže ale říkám, dneska hral dobře, ale jsem rád, že to nestačilo. My jsme právě chtěli jsme si dokázat, že to tak není, že zas tak dobře nás třeba nezná, ale samozřejmě je to pravda, že s náma tady pracoval x let a ví de facto jako fakt všechno o nás a taky to šlo vidět, že on opravdu je kvalitní strateg a v některých fázích jsme de facto neměli, nebo se nám nedařila ta kombinace, protože prostě byla nás připravený.